Co to kurva bylo? Někdo mu dal počas natáčení odběr. Ani jsme nezačali a už teď stojí video za hovno. Kdo dnes dává challenge? Lutlen z prvého zabitého. Tak to se s vámi vsadím, Zeden Roflut mít nebude. Lutmat musí, dokým někoho nezabije, může mít lut jaký chce, a pak když někoho zabije, tak si musí vzít jeho lut, kokoti tupy. No co kluci, jak se vám spalo? Úplně na hovno, ten debil si celou noc puštal hafo a kdybych tu měl ředidlo, tak ho vypiju. Mně se taky spalo na hovno, Denrof mi dal piliny do polívky, prý se mu minul písek. Já nechápu, proč od nás odešel Maltu, byť s nami. Mám typko, ale já ji nechcem. Potřebuji pomoc. Já zas potřebuji polepku bez písku, takže chcípni si tam zmrde. To bylo těsné. Skoro jsem dostal na prdel. Na prdel dostaneš, když se odtud dostanu. Chápeme, to bylo vtipné. Vtipné by to bylo, kdybys chcípnul zmrde. Konečné fajty zmrdi. Aha, tyto jsou škaredý, strategický ústup. Když uteceš, tvoji rebot kartu hodím do koše, kundo. Chcel bych vidět, jak hraje ten kokot Rankedy. Já taky, musíme ho ukecat, nech si jich zahrát. To je moc. Proč ho vždy musíme poťahat? Protože povedal, že buď s ním budeme hrát hry, anebo lajkovat videa. Dobré, mám asist. To je tvoje, mixík. Všetko tvoje, pozbíraj si to. Ty vázne, nikoho nezabiješ, ty kundo vychcaná. To je tak zlé, mixík. Já nemám ani kill. Já jsem to hovoril, že on nikoho nezabije. Mal si pravdu. Neblíte, jsme pivnicoví kámoši, to zvládneme aj bez neho. To já nechci, děkujem. Teď máš šanci se ukázat, jaký jsi slabý pičus. Já mu verím, je to náš vůdce. Zodkial. Jak věděl, kde jsem, parchandy ten? Pojď, Georgie, man, doraz jich. Už mu neverím, ať si tam chcípne kunda jedna. Jsou další chlapci, typci. Další hra v prdeli. Nebojte se, já to potahám. Za tohle chci méně písku v polevce. Dobré, Georgi, já tě vidím, já tě sledujem. Vysere se na tebe a nič ti nedá. Aj s chlapci, jdem rovnou do zóny. Zahrál bych si Roblox, kluci. Já taky, ale chci náky Robuxy. To je čestka. Denlov se raz na stráme opil a kupil si je ještě jemá. To jsem vyhrál. Jdem po vás, chlapci. Tady máš talisman a dej mi Robuxy. Arigato. Proč jdeme zas na ten ostrov? Možná jsou tam Robuxy. To nechcu. Robuxy jsou v Robloxu, ty kunda. Já si taky myslím, že jsou tu Robuxy. No. Já se divím, že Denrof vám obijem nedal do polévky ředidlo. Lodka. No, co to bude? Káš, co to má, Denisko? Toto berem. Zahojený. Hoši, jedem na vlak. Na vlak. Někdo tu zomrel, někdo fajnový. Už je obraté všetko, že? Jasné, že ano. My pod mostom vystupujeme. Tu budou typci vystupovat. Tohle ještě není pod mostem. Typci,
Konečné akce. Vyzerá to, že to vyhrajem. Sloboda je blízko. Je týpek potom, s autom. Stále jsem nenašel ty robuxy. Nedajte se, sepalujte to. Když mi nedáš poradne najíst, sepálím tebe. Mám jeho loot. Ty kokote, to byl asist. Toto si vezme. V podstatě to je všetko krem tohto. On podvádí Kunda, to je. Mám jeden kill, konečně. Nemáš. Týpek. To je zbraň. Podna boja. GG. Je to tam, chlapci? Je to tam? Čo sa to deje? Ta Kunda to vyhrala bez killu. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite odber, like a uvidíme sa v ďalšej časti. Majte sa pekne a nazdar.